Ahoj děti, podíváme se na stranu 44, prostorová geometrie a prohlédneme si úvodní rámeček a ten mi je nějaký povědomí. Ale je v něm nějaký rozdíl. Tohle už jsme dělali, jenže tenkrát směřovali šipky, bylo to na straně 31 v učebnici. Od zhora dolů a počítali jsme, kolik rychliček je v každém sloupci. Nyní Směřují šipky zprava doleva a vypadá to, že bychom měli počítat, kolik krychliček je v těch řadách, které jsou označeny těmi velkými písmeny. To je můj názor. Ověříme ho na videu. Prostorová geometrie. Tak tady je nějaký plánek, a pozor, rozdíl. Máme tady ten plánek jakoby stěnu. A ten plánek se nám zvednul. Krychličky tentokrát nepřiběhly ze zhora, nespadly, ale přiběhly zprava. To něco také bude znamenat. A. Řada A. A v ní ale není vůbec nic. Nula, nula krychlí. Takže do toho plánku k Ačku nulu. B řada B, tam je jednak rychle, do plánku jedničku, C také jednak rychle, ano, místo C jedničku a D jednak rychle. Ne, pozor, ona je tam jedna ještě schovaná vzadu, jak se to stalo průhledným, tak jsem to viděl. Dobře, takže moje domněnka se potvrdila tak ještě jednou. Ten plánek se zvedl, nebo schéma, to už je jedno, jak tomu řeknáte, přiběhly krychličky a teďka tohle je řada A, B, C, D a teďka bych se v tom vyznal. A, která? To bude tato. Ano. Čili tady vidím jednu krychli. Ano, je to tak. Co dál? B. To je ta za ní vzadu. Také jedna krychle. Ještě se to stalo průhledným. Mhm. Abych to lépe viděl, že tam opravdu je jenom jedna C. No tak to je tahle ta zepředu. Tady jeden, dva, dvě krychlé. Ano. A zde to je ta zadní spodní řada Dčko. To bych chtělo průhledný. Ano jeden, dva, dvě krychle. Tak. Dobře, moje doměnka se potvrdila, čili teďka budeme do toho plánku popisovat tu stavbu, jaký vidíme z boku. Mhm, dokážete to? Jestli jste to úplně nepochopili, tak si video puste třeba ještě jednou.